Čau lidi, takže dneska jsem tu zase a dneska si ukážeme, jak si upgradeovat střelný prach. Takže bude to vážně primitivní video a možná si říkáte, že natáčím, nevím přesně jak to je, ale možná si říkáte, že natáčím nějak moc často, jak si vyrobit prostě něco, tak jako, no natáčím často, ale nevím, čo jiného natáčet. Takže jdeme na to. Budeme potřebovat nějakou nádobku se střelným prachem, nějaké sirky, nejlépe ty kovbojské, ale já tady ty kovbojské nemám. Mám tady nějaké tyhlety. Já to ukážu, doufám, že jste to viděli. Mám tu tyhlety, nějaké sirky. A tohoto nádobku nějakou střelnou prachu sečí trošičku. A ještě nůž, jakýkoliv. A já si potom musím dát nějakou podložku. Toho třeba to je nějaký laciný obrázek, co jsem kreslil. A mám ale strašný bordel, jasný, takže to si nepřejte vidět. Já mám za kamerou ještě 1000 věcí. Vezmeme nějaké sirky. Nejlépe ty kovbojské, no, což já tam nemám. A pozor, ne uříznout hlavičky, ale odřezat z nich tu síru. Ne síra, ale síru. A to tak podobně. Počkat, vidíte tu? No nevidíte, já blbec si to kryju. Právě to jsem odřezat. Odřezejte, aby toho bylo co nejvíc. A počkat, já nevím, jak to vidíte, já trochu špatně sedím nejspíš. Počkat, to možná bude trochu... Počkat. No, tak tady to budu dělat. Ten střelný prach můžeme vzít z pirátů. A nějakých takových, většinou to bývá v nějakých věcech, co vybuchují, v nějakých petardách a takové. Síra. Tak. Počkat, tady ještě něco. Co je? To si narubáme ještě. Tak, asi nenarubáme, ok. A ještě trošičku. Ať to má nějakou munici. Samozřejmě do více střelného prachu dá více sirek, ale čím více sirek, ono to vůbec tomu střelnému prachu neuškodí, když jim tady dáte o 1000 kg více šíra. Prostě, když tady dáte třeba mnohem více žá, tak ono to tomu vůbec nějak neuškodí. Vůbec to neuškodí. Já nevím, jak to video vypadá, protože já se dívám pouze na práci a ne na to. Teďka vezměte tu síru, dejte si to rozstřelného prachu. Že ono záleží poměry na poměry. Když tam máte tolik a tolik střelného prachu, tak do toho dát tolik a tolik sirek. Vidíte to, jak to dělám? Já nevím, se na to špatně dívá. Na to kameru přijel, ne. No prostě špatně. No nevidím na ní skoro. Takže prakticky z tohohle pohledu, ve kterém právě jsem. Což mě nejspíš nevidíte. Nejspíš nevím, právě když se odkloním kameře a podívám se na to, tak to samozřejmě nebudu vidět, ale teď možná jsem, nevím, já vůbec nevím, a já to střihnu, až to do toho nervu, tak vám řeknu. No, takže už to mám, já vám to no, nějak třeba takhle. To vypadá možná to trochu rozmazané, to není zrovna nejlepší kamera. Ten tablet je na hraní a ne na natáčení, že jo, ale já to přes nic jiného vydávat. Ještě přes počítač, ale tam bych se musel přihlásit a ještě chystám se, že si chci udělat profilovku, ale to budu muset začít vydávat přes počítač, ale to bude lepší přes ten počítač, protože můžu tam dělat prostě nějaké takové menší animace, že do videa, že jak kdyby to bude vypadat, jako bych to video stopnul, a do toho tam bude nějaký nápis třeba, takové prostě budu to moct konečně dělat. Kdybych náhodou se rozhodl, že si dám profilovku a budu to dělat přes počítač, tak můžu. Klidně můžu. A to je ježišmarja, nespalit ty hořezané sirky. Tak. Sakra. Musím dát
Ježišmarja, co to bylo. No tak já už to musím ukončit. Tak, čau.